Jo, dobře, už to nahrává. Jak běží dál, jak se nás nevšiml. To je blbec. Vidíš, i on říká, že blbec. Neříkej. Ty vole. Fetko. Ty vole. A vyšel Mikey. On se nás nevšiml. Fetko. Jsme vybavili. Netoučíkej. Vezmi ho a promluvím si s ním já. Jo, promluvím si s ním já. A nechoď ty za Mikem vůbec. Dostaneš tady... Jo, vy mi budete rozkazovat digitální Kdo hře. začne střílet jako ty. Ne, nikdo. Dobře. Tak já si teda ty jistého promluvím, ale vy jste mě nenechali domluvit ani sekundu, No už říkáte povídej. ticho. Povídej, Já jsem tam říkal, vy jste neféroví vůči mě. Tady dáváte nějakou ženskou, jenom si tady vezme nějakého Kolumba, najednou je hlavní mechanik. Byl zkušební mechanik. Dobře mě poslouchej, Majku, já vím, že mě tam slyšíš. A vy jako, já tady celý týden mi říkáš, čekej do soboty, až potom dostaneš povýšení. Oni tady ani nečekají do soboty a už dostávají povýšení. Neoprávněně, zkušební mechanik, najednou je hlavní mechanik a už je zkušební manažer. Se chováš jak prase, vole, na mítinku, Jo, prase, By tě chtěl do vedení, reálně. Do vedení, když jste mě měli ve vedení doslova, jediný jsem tam dělal pořádek, vy jste tam nedokázali mít Jediný pořádek. jsi tam dělal největší píčoviny a pak si to Největší blbosti jste tam dělali, vy jste tady dělali nějaký ilegální blbosti a tady mě říkáte, když beru ze srandy tady vezmu někoho na Mount Chiliad, vy mi to tady potom říkáte, že je tady unáším. Neznamená, že jsem je tam zaučoval nahoře. Byli jsme tam jenom ze srandy a dělali jsme blbosti videa. Ne, žádný zaučování zatraceně. Když už to zatraceně pochopíte, vyrostete z toho. Přestanete myslet furt na ten konec, ty vole, nějaký Mount Chiliad. Nebo nějaká kropka na nějakým píš mechaniku, která byla na nějakýho cápka, který jsem ani jako nechtěl udělat. Milionkrát jsem vám to říkal, omlouval jsem se vám za to, ale vy ne, furt budou to do mě mlejt, že nějaká Mount Chiliad, jsem hajzl, to je stejný se Zoe. Tady ty vole, že ty vole, jste s ní ty vole za zlé, najednou ty vole něco řekne, ukáže kozy a bum je zástupce majitele, ty vole. Já tady fakt na tady tu firmu, ty vole, že jsem šel sem zpátky, já jsem se s váma chtěl normálně zase skamarádit, bavit všechno. Jít do vedení a zase všechno, ale najednou ne, nejste féroví a tak dál, zjistím tamto a tyvo, potom člověk ví, jakože co tady vy vyrábíte. Dobře, domluvil si nebo můžu mluvit? No mluv, no, teď ti dávám volno. Dobře, za prvý, to, kdo půjde do vedení, se určuje na meetingu vedení. Colombo nebyl zkušební mechanik, byl mechanik. A přeskočil teda pouze jeden týden. No najednou. Bylo to odhlasováno celým 15 členy vedení. Já jsem myslím hlasoval. Metu, ty jsi tam byl taky, ty jsi tam nebyl, ty jsi měl dovolenou. Takže 14. Takže většina vedení odhlasovala, že Colombo ano. Evelyn byla v tu dobu hlavní mechanik a byla jí nabídnuta funkce office manažerky, protože office manažer bylo to místo volný. Potřebovala jsem tam jednoho člověka. Pokud vím, je pořád volný místo školitele, na který jsem vám řekla, že tenhle týden budeme vybírat člověka. Ne, nechci. Jo, s dovolením si vedení teda určujeme my, já, John a Mickey a pak to přednášíme na meetingu vedení, kde to rozhodujou i ostatní. Jo? Jo. Okay. Takže dobře, jako, no. Ale takže no, jako, a rozhodně nekoukám na to, kolik kdo má z hlavních mechaniků faktur, ale to, jakým způsobem se snaží pracovat a jak jakoby celkově. A samozřejmě můžeme si tam zvolit člověka, kterýho cítíme, že bychom v tom vedení chtěli mít, jo. Evelyn i Colombo jsou oba snaživí, oba se snaží. Colombo je extrémně jakoby snaživý mechanik, má dneska už výstupy, má faktury, takže jako já nevidím důvod, proč mu nedat jakoby šanci a nějakým způsobem se posunout. Máš tam mechanika Christophera,
který je tam už 4 týdny hlavní mechanik a neřekne mi ani Pepi, ty jsi jak dlouho mechanik hlavní? Taky už si nějakou dobu hlavní mechanik, ne? Teďka to, no, sám další. Přesně, Pepek taky, nedovolí si mi tohle říct ani v nejmenším, že volím špatně vedení. Co tě řek? Že proč je Evelyn ve vedení? Neříkám, že jsem proti, jenom říkám, že to je neférový. To je rozdíl. Jak to je neférový? Doslova byla hlavně... Poslouchej, počkej, můžu slova? Určitě, na rovinu, počkej Pepi, na rovinu, určitě by si se nedostal do vyššího vedení, protože to je plný. Jak Johnovo zástupci, tak moji, tak Mikeovi jsou naprosto plný. Zoe se absolutně nebudu vyjadřovat, je to Mikeovo rozhodnutí, kdo je na místě jeho zástupců. A Zoe a Dám striptease, vole, ale dobřili, tak je to jedině dobře. Řekni, dala mu striptease. Striptease je zástupce majitel, no jasný. Tady na to, teď to nebudu poslouchat, ale já jsem rád jsem si tady zase s váma jako A ne, Dex si poslouchej, jsem tady ve městě, já tady na vás nemám nervy. Ty máš šanci. Nemám šanci, teď jsem si to pokazil. Už jsem naštval Majka, zase jsem s ním za zle, jako jsem byl vždycky. Už to nemá cenu. Nemám tady stejný na město čas. Dělám v Evropě milion věcí. Takže stejně se tady zase s váma rozloučím na týdnu místě. Tím tady ještě pojedu pryč. Ale zase se tady s vámi teda rozloučím. Rád jsem si tady s váma jako zaběhal ve městě, ale už nemám na to čas a vím, jaký tady už jste. Po těch 2,5 rokách, co jsem tady v této městě, vím, jaký už jste. Hej, ale poslouchej, já třeba jakoby, já vím, že nejsem ve vedení, ale jako hlavní mechanik bych si v životě nedovolil říct, proč tam je proč je tam Evelyn, přitom Evelyn byla na, koukej, Evelyn byla na stejném místě jako my dva, jako taky byla hlavní mechanička a prostě si ji vybrali jakoby. Kdyby vybrali tebe, tak Evelyn by taky nepřišla určitě za Emily a za Jak to není férový? Ale co není férový, že si vezmeme protože to není podle tý blbých vašich pravidel. Ne, to není ohledně toho, že je holka, to je podle těch vašich pravidel, mě tady nutíte čekat do blbý soboty. Vždycky na povýšení, a to si vyberete nějaký... Dextře, ty můžeš být mechanik třeba půl roku hlavní, jako. To neznamená, že aktuálně, že každýho beru do vedení, jako. Nebo Miky. To neexistuje, jako. Zřejmě berete každýho do vedení. Tady si Evelyn vezme nějakýho Matea a najednou jde do vedení. Kámo, oni jsou spolu IRL. No a? Ne, že si vezme nějakýho. Mně to může být úplně ukradený, že jsou v Evropě spolu. Mně to je jedno, to nedělá furt rozdíly, to nedělá Dobře, ale já si... Dobře, když si vemu prostě někoho do vedení. Hele, Pepek je třeba kamarád s Davikem, Davik je ve vedení už dávno, Pepek čeká, nevím, jako jo, jestli se to místo uvolní. Jako já tohleto vůbec nebudu rozebírat a nevím, co je špatného na práci hlavního mechanika, jako. Všechno, musíš mít milion faktur, nemám na to čas. Musíš mít 15 faktur, vedení má 10, kámo. Moji zástupci dělají 10 faktur. Johnovo zástupci taky. Jediný, kdo nemá normu, jsou Mikeovo zástupci, ale to je na rozhodnutí Mikea. A i přesto Zoe, Adam a Jamajka faktury dělají. Takže jako... Hej, to neznamená, že jsi ve vedení, že se můžeš flákat, jako já naopak Matthew řekni. To jsem neřekl, já akorát říkám, že to máš volnější. Ne, absolutně, naopak vedení má daleko víc práce než mechanici, kámo. Daleko víc. Tak já jsem tady chtěl jenom jako pár lidí, proč jsou tady zase jiný, proč je tady hlavní mechanik a proč je tady Zoe. Chtěl jsem tady pár lidí, nechci tady ty. Soukromí jsem chtěl. Ano. Na městský dílně ti nestačilo? Běž pryč, tady tebe nechci. Běž někam, učitelko, běž někam. Mě nezajímají tady ty tvoje posudky, běž pryč. Tady si bavím s nima, nebavím se s tebou, běž někam. Ty běž taky pryč, promiň. V tom případě jsi skončil na dílně. A tebe jsem se ptal snad? Neptal, běž někam, krávo. Budu tady sprostej, protože no a vidíš, zase mám pravdu, jenom mě tady máš. Mám. Zase tady bulíš, tady vytáhnu na tebe zbraň a budu... Laskavě, co mluvíš. Jestli si nehodláš zamít přes tím vlastním prahem, tak je to tvůj problém. Dobrý. Choďte dozadu. Ještě na sekáčka. Hej, víš, že tam jako přijde takový prošla pravidlo, ale... Jo, já jsem viděl, Papírovo, ale... A
To si Mike na papíře napíše, vyjde si ho. Jo. A už tamhle mají ty zbraně. Hej, tebe... Jak, a ona tam bulí, ona tam bulí. Oh shit. Matthew, pomoc mu. Matthew, pojď tam. To vole. Nebo mi. No, to je dobrý. To by bylo takhle na každém bolu, jak to se tam baví. Když to tam má vrází. Myslím, že snaží zachránit, jo? Jo. Bosa. Nebo vypadá to tak. Jo, tohle to už mi přišlo taky přes čer. Možná čeká zbyly, ty pardon. Říkám, že Michael přítelkyně porušila pravidlo a Mike si to napíše, já jsem zapíše. Že ty jenom řekneš, ať jde pryč, že nezajímá tě její názor a hned tě začne mlátit prostě. Neumí prostě se nějak k tomu zachovat, ne, že kdyby tě poslala třeba dva je ok, ale že tě musí začít mlátit. A oni mají strašný velký rány, oni mě zabijou, ne? A je mi jedno, jestli za to dostanu jako sekecek, idiot. Aspoň někde mu to jde. Ty vole. Ty už po mně hledají. Byl Mike? Jo, to je Mike, on bulí. Kam oni by měli? Tam kurva, nebo dostane. Nezas... Ty vole. Tak ale jako realita, vole. Jo, je bere, já budu vám v piči. Ripper, vole. Tak kamo. Šoférujte. Už mi nedělejte, že mi taky budete. Pojďme iba tam k domu a to provezmete si koho vy potřebujete a... Nechápu na co s ním utíkáme, to. Reálně tady vyhrožuje, že nás chtěla vypálit, sračky, že nás bude kropit, a pičoviny, Někdy jsem se jde v mostu, kámo, já jsem tak pevně. Ale co jsme vůbec narazili, vole? A jinak ještě, kdyby náhodou si tu něco dělo, tak... Ty mu první pomoc, kam proč ho neseš? Kde tak to... Ale on je retard, kamu. On je prostě retard, postižený na hlavu. Retard, dejte mu první pomoc. Máme tady MSN. Dobrý. Tady tomu dejte první pomoc. Běž si pičo, běž kokota. Za co si píš? Tak kdo zas? Tam máš. Ještě minuta, dělej, zdržu. Protože já něco. Vinči, piš orav, šou udělej, mrtko. A piš orav, mra. Všichni napište. Hej, napište všichni. Já můžu. Dělej, ještě ne, prosím. Zatraceně. Není tu John, abych potřeboval spíš Johna. No. Dělej. Strašu. Mě někdo furt píše na Discord. Johna. Ve vedení fakt nechci. Hej, Johna, pičo. Johna. Odmysli se. Dělej, ještě.
Potřebuji, aby... Máš práci. Potřebuji, no, jde mu toho první pomoc, co znamená. Tady tomu, složí, ale rychle tě no. Jo, počkej. On není počkej, Mora, to je hned. No, to není počkej, ale musíš počkat. Chceš počkat, než si Traceně. Proč já to se vole? Ty jsi to byl nemocnice, že jo? Já jsem to chtěl zkusit. Já chci utíct. Co máš zkusit? No, my se asi odebereme s Adamem pryč. Myslíš, že to přeskočím? Asi jo. Mám tu jako, co myslíš? Teď to nepřeskočím, bych řekl. Ne, to ne, určitě ne. Teď to ani to nepřeskočím, taky mám pocit. On to možná nehozdíš. Myslíš, že to stihneme proběhnout? Jako dneska zase... Jo, poměl. Už to. Na tom meetingu, jako... Tak stejně. Už máš kalběc, máš jasně kalběc, že? Nejsi sám. Protože jako... Až mě chvilku nevydrží, jako... A ty to natáčíš? Jo. Oni to pošli, to je prdel, jo. Jo, to mám mají kalběc. Jo, dělej. Takže jsi nebyl, co děláš? Pojď, Baro, prostě. Chceš se mezi to auto? No tak to si zprdele. No já chci umřít. Dělej. Spadni, dělej. Dělej. Grace, kurva, tam se sere. Yes! To není minus na zase, vole. Jde bylo, kurva. Jo. Myslíš, že to auto je otevřené? Jak je pejsák, vole, že jo. Pokud tukaj. No jdeme znova proti nám. A, že by bám? Debílek, byl to někdo to auto, jak to nevídem. Tak já budu říct, na to návaz. Tam dej chvilku. A vidíš ale jak si Mike ale jako zaplatil lidi. Počím dolů. Já. Ale oni to dobře ví, vole, že dělají kokotiny, vole. Že oni prostě by to zostali taky, že jo? Kámo. Máš jedině ženu tam. Kámo, když tak kámo, a tak. To odvednem, vole, a bude s kámou hnedka. Hned to druhá, kámo. Tak je nevíš, ačkej potřebujeme žena. Ať spolu už nepodrou. Věď nahoru, jen. Tak jde ten tvůj voz, jo? Já to říkám, a jau. Nesmím už nic ptát, já nebudu nic psát. Jsem taky neviděl. Já se jdu na vůzky neauto, že? No na Kevik, co ne, jak se jako. A ty lidi to víš, jo? Oni víš, že jak klíčový že jako. Že budete dávat. Že oni nebudou neudělat moc jakáčku taky, že? Ty vole, to si děláš prdel. A nebo míře, já tam v piči, víš jak. Fuj. To je hnusný RPčko, se mi nelíbí. Tady to, že od Majka jako ty vole, plně RP, vole. Není to RP, ale odne zase. Tady já. Dobrý Mora, jde mu rap. Neboj se zbraní. Na mě nikdo na mě nemířil. A trošku NVL, kámo, tam bude skáče ty vás hor a má úplně v piči. To dáš, ale co mi to řekne? Nikdo na mě nemířil, asi tak. Kámo, mám to na klipu, dva borci za tebou běželi dlouhýma do slova. Dobrá, a co takzvané k tomu mixování má IRL město a to, že jsem feťák? To je normální, to můžu myslet tady na město, asi tak. Jo, dobrý. To nemusím myslet na Evropu, to jsem řekl, dobrý, že to Evropa, ne, neřekl. Dobrá, říkal si to. Jako řekl jsem Fetko, Mostecká Fetko, mohl jsem myslet, že jsi pomluvcem, neřekl jsem More. No to asi ne, no to asi jo. Dobrý. Co ty můžeš vědět, když víš, že jsi u mě byl IRL, tak znamená to je teď prostě tak můžu na tebe poslat policii, že tam máš, že tam máš trávu. No a co, že hulím trávu, vole, tak půjď, snič, vole, pojď, dělej. No tak chceš se vsadit? Kámo, ty to rozkopu tady, vole, rovnou, kámo, vole, debilku, kámo, vyprcanej, more, snič, kurvenej. Meky, já mám to tady píčí, vole, tady toho člověka. On má nervy, prosím tě, nech to, já to těm policajtům řeknu, ale... Mickey Mouse, jaký to je Mickey Mouse, Mickey Mouse jde do prdele.
Pojď, dělej. To nemyslí z moje nervy, prostě to je jako... Já to chápu. Už fakt má dost, že tohle říká, víš co, my jsme ho jednou k nám vzali domů, ty vole, on tohle proti němu fakt použije, ty vole, to je... No můžu, že Mickey Mouse to je. Mickey, stop, Mickey, a ty... Zítra k tobě přijde komando, Majku, zítra k tobě přijde komando. Jo. Hej, Mickey. Teda ještě ne to, vole, nedráždí ho. Můžu si dělat co chci, ty mi nemůžeš zabránit víc. Alkoholik, ty vole. Aha. Alkoholik, jo. A co takhle, kdybych si to vymyslel, co abych... Mě 14 let, já chlastám, vole, a pak píše tak... Ale Mickey... 30letý bezdomovček, který nemá ani střední školu. Nemáš ani střední školu. Vždyť těba nikdo nemá rád, jsi chudák, obyčejný žebrák, kámo. Jsi obyčejný žebrák, chápeš, žebrák. Co má škodu 120, vole, před barákem. Mickey, klid, přestaňte se urážet, Mickey, už dost, necháváš ženu pracovat, ty vole. Držte hubu, kurva! Mickey, můžeme ho pasovat, nebo nemůžeme? No nevím, kámo, já bych mu dal dávno permu, tady tomu člověku, vole. Nemá za co jít. Odveď Mickeyho, prosím. Tak, teda dáš, prosím tě, si jde sklidnit. Tak, už nemůžu dám ti prosím tě, poslední šanci, ale se uklidnit. Jen dostaneš permu za tu cestu, jo, prosím tě, máš poslední šanci. Za co permu? Tak, doufám, že to můžu. Za co permu? Za toxicitu, ale prosím tě, jsi toxický, vole, no a... Jak no? Je to jenom hra? Ty už nemůžu. No je tu tak a tu toxicita úplně. Je to toxicita pod tagem, no. Troll pod tagem si říkal. Dobře, a přišlo ti normálně říct, že se Kytovská ukazuje kozy, aby byla na té pozici, kde je? To ti přišlo normálně. Jo. Aha. Ty se zase nevidíš žalby, no, ale tak OK. Dobře. Ale tak, teda až, řeknu se. Ale perma nemáš. Čas. Ale už třetím čas, ale uklidníš se, nebo chceš tu permu? No, teď jsem už v klidu, já tě nechám mluvit, ale permu nemáš mi za co dát. No mám za toxicitu, ale... Za to je perma. Když jsi říkal, že to je jenom hra, tak bys nebrečil kvůli permě, ne snad? Já jako nebrečím kvůli permě, ale jakože nemáš no, jako by brečíš, no. Ty vole, ty teď ani brečení a není, to jsou ty vaše 13 na vaší dílně, ty klidu. Jo, 13, nepatříš mezi ně i ty. Víš, my si náhodou těch 13 tváříme, víš? Ty měla jako zamyslet nad sebou a zamyslit před vlastním prahem, protože tohle, co tady zmiňuješ, tak to je vysoce proti pravidlům a co mě to zajímá? A co mě zajímá nějaký Vinewood? No dobrý, dej mi permu. Dej mi permu, mě to je uprdele. OK. Tak ale tak už je permu, no. To lívnu. Teď to chtěl. Já to